Sedmý sněm Sdružení obcí Hlučínska se konal tentokrát v Bolaticích. Předseda tohoto sdružení hned v úvodu přivítal nového partnera, obec Dobroslavice a její zástupce. Je moc rád, že Sdružení obcí Hlučínska se rozšířilo o nového partnera a tím je obec Dobroslavice, kterým přejeme, aby spolu s námi zrealizovali co nejvíce společných projektů. Starostky i starostové obcí si poslechli důležité a zajímavé informace. Pořád máme na Hlučínsku co řešit, takže sešli jsme se na 7. jednání sněmu Sdružení obcí Hlučínska tady v Bolaticích, abychom řešili změnu rozpočtu, abychom řešili výstavu v poslanecké sněmovně, abychom řešili i budování nové silnice 156, která by měla odklonit dopravu z obcí a měst na této silnici mimo tato města. Mě těší i to, že pořád je aktuální a tak to má být přeložka komunikace 156. Samozřejmě je to běh na dlouhou trať, ale je vidět, že ten zájem o vybudování této komunikace neustále je, takže se čeká na další vyjádření ještě jedné obce v našem regionu Hlučínska a dále pak vyjádření Moravskoslezského kraje. Samozřejmě také jsme řešili budoucnost našich projektů s polskými partnery, které budeme řešit sami. A je vidět, že vlastně i těch myšlenek a projektů, které by šly v rámci dotací, je hodně, takže přeji všem starostům, ať se jim ty cíle daří a samozřejmě i za Kravaře říkám, budu rád, když takto se bude dále Hlučínsko rozvíjet. Během jednání vstoupil mezi zástupce jednotlivých obcí i měst našeho regionu středověký rytíř s dámou. Dáma roznesla přítomným písemné pozvánky a rytíř ústně pozval všechny hosty na výstavu o středověku, která proběhne v muzeu v Hlučíně až do prvních květnových dnů. Během sněmu přítomní rokovali o dotacích, o projektech probíhajících i plánovaných, o tom, jak usnadnit a zpříjemnit život všem občanům na Hlučínsku. Myslím si, že to bylo velmi hezké a příjemné setkání v tom, že jsme zase vymysleli řadu projektů, kterými bychom mohli podpořit lepší prostředí na Hlučínsku, jako je ovzduší, jako je zadržování vody v krajině a podobně. A myslím si, že pokud se nám podaří zase všechny projekty a plány, které máme v plánu zrealizovat, tak určitě zase posuneme celý život na Hlučínsku o mnoho stupínků nahoru. Moje působnost je rozšířena o členství v zastupitelstvu Moravskoslezského kraje a tím pádem i tam se projednávají další dotační tituly, které pomáhají pro rozvoj Hlučínska. Je to z různých oblastí, víme dnes od sociální politiky, kultury, je to hodně a já jsem rád, že máme silné zastoupení, je tam hodně žádostí a taky je pro mě potěšením, když můžu zvednout ruku pro to, aby to Hlučínsko tyto dotace obdrželo. Jsme se obraceli třeba na premiéra, na vládu, na senát a podobně, jako je navyšování rozpočtového určení daní, jako je změna obvodu senátního na Hlučínsku, protože si myslím, že si zasloužíme, aby celé Hlučínsko pohromadě bylo v jednom senátním obvodu a ne rozděleno na dvě části. Také jsme řešili problematiku Nejvyššího kontrolního úřadu a jeho pravomoci v souvislosti s kontrolami obcí a měst, kde nesouhlasíme s tím, aby NKÚ zasahoval do samosprávných pravomocí obcí a měst. Zabývali jsme se i nezaměstnaností, zaměstnaností a spoustou dalších věcí a věřím, že i rok 2016 bude velmi plodný a moc děkuji všem kolegům a kolegyním za to, jak aktivně přistupují k různým úkolům. Z Bolatic Radana Doležilová.